Zdravím vás, Paračová, malebné jihočeské vesnice poblíž Strakonic. Zde jsme si pro vás připravili nemovitost vhodnou k rodinnému bydlení, rekreaci či podnikání. Usedlost prošla rekonstrukcí a jsou zde vybudovány 4 samostatné bytové jednotky o různých dispozicích. 1+1, 2+1 i 2+KK. Rekonstrukcí prošly všechny rozvody. Elektro, voda, odpad, topení, podlahy, obklady, vnitřní i venkovní omítky. Součástí objektu jsou dvě velká oddělená nádvoří. Na jednom se nachází prostorné terasy, grilovací kout s ohništěm i relaxační zóna. Z prvního nádvoří můžete projít na zahradu skrz stodolu. Za touto zahradou je druhá stodola o výměře 200 metrů čtverečních. Usedlost je možné použít pro účely bydlení více generací, ale také komerčně od pronajímání jednotlivých apartmánů až po pořádání svadeb či firemních setkání, nebo také kombinace obou účelů. Celková výměra pozemku je 1624 metrů čtverečních. Obytná plocha má výměru 363 metry čtvereční, plocha stodol a technických místností je 408 metrů čtverečních. Topení je kombinované elektrické s kamny na dřevo. Zdrojem vody je vlastní studna.